Rádi se ještě tomu. Dobré odpoledne, zdravíme vás z pobočky na Slezském předměstí, odkud budeme vysílat dnešní křest a scénické čtení z knížky Čarostřelec. Mými dnešními hosty jsou pan Ladislav Slezák, shodou okolností také spisovatel, respektive básník. Můžeme o něm říct, že letos byl nominován na cenu Jiřího Ortena, což je cena pro mladé začínající autory do 30 let. A nominován byl s básnickou prózou Mouth End, můžu říct. A druhým hostem je pan Jan Horníček, autor Čarostřelce, se kterým si také dneska budu chvíli povídat. Pan Horníček je učitel matematiky na střední škole tady v Hradci Králové. Vystudoval matematické inženýrství, ale už několik let se zajímá současně i o humanitní obory, má rád historii a pustil se do psaní historických románů. A právě proto tady s námi dneska sedí, protože letos vyhrál s Čarostřelcem literární cenu knižního klubu. A Čarostřelec je v podstatě historická detektivka z konce 18. století, odehrávající se v prostředí Jizerských hor. Pánové mají pro vás připravené scénické čtení a na závěr máme pro vás ještě takové malé překvapení, takže s námi určitě vydržte až do konce. A teď už jim předávám slovo. Byl to roztomilý duclatý pán, s tvářemi jako jablíčka a neurčitého věku. V očích mu jiskřilo chlapeckou rozpustilostí, jenže to se mužům jeho druhu stává. Do 60 kypí bezstarostným veselím, pak seschnou, splasknou a umřou. Tenhle se navíc bez ustání culil pod tenkými bedlivy nakroucenými kníry a čas od času se sám pro sebe zahyněl. Klobouk, kabát, vázanka a cvikr. Zkrátka typický cestující, jakého potkáte do stavníku. Seděli proti sobě už půl hodiny, ale Vilémovi se řeč zapřádat nechtělo. Měl svých vlastních myšlenek dost. Myšlenek a starostí. Ale pletuli se, tak byste bývali zlito, vidíte. Vybavl chlapík znenadáně a zahyněl se. Vilém na něj vytřeštil oči. Ta vzpomínka jim projela jako rezavý nůž. Na sucho polkl a pak ještě jednou. Tovarištvo zrušil papež před 16 lety. Stále však nebylo bezpečné se k té neblahé minulosti vracet. Nevím, o čem to mluvíte, ale co by začátek rozhovoru dvou neznámých lidí, mi ta otázka připadá krajně nevhodná. Nevhodná, ale zjevně funkční. Však se nám s její pomocí podařilo začít. O, nehněvejte se. To s tím jezvitou byla taková střelba od boku. To teprve vaše rozčilení mi potvrzuje, že jsem se cíle neminul. A vy jste prosím pěkně kdo? Já jsem Schulz. Doktor Schulz. Vilém. Vilém Javořina. O, takže otec Vilém. Těší mě. A teď byste určitě rád věděl, jak jsem přišel na to vaše tovaristvo. No to víte. Mě to myslí. Tomu se říká dedukce. Já jsem totiž nejen lékař, nýbrž i vystudovaný právník a s oblibou se zabývám dokazováním hypotéz. No, tak nejprve oděv. Oblek i svrchník, drahý a elegantní, ale už dobrých 10 let vyšlý z módy. Jste čistěnký a upravený, ale bez citu pro detail. Mnoho ryzí účelnosti, ale málo něhy. Hrubé obrysy bez jemných kontur, chybí tomu zkrátka ženská ruka. Sečteno, podtrženo, starý mládenec.
a nad to asketického záložení houbený až hamba. Ramena, sice široká jako Platón, ale kabát, pán na nich visí jako na suché větvi. A přitom žádná zjevná porucha trávícího traktu, to já poznám. Chce tu jen občas odložit knihu a nezapomenout se pravidelně najíst. To já si tělesná potěšení neodpírám. A vy byste taky neměl, aspoň teda ta, která svíte. Napadlo mě, že budete potulný učitel, nebo bývalý jezuitonu, nebo obojí. A vida, nepil jsem se. A co pak dělá doktor z Vídně tak daleko na severu? Ha, narážíte na mou vídeňskou němčinu? Výborně, já si říkal, že byste mohl být jazykospítec. A tady v Jizerských horách, věřil byste mi, že si jdu rekreovat do lázní Liperda? Nevěřil, do lázní se jezdí v létě, za tepla. I vy, Filuto, vám jen tak něco neunikne. Když já nevím, jestli vám to mám povědět. Já jsem tu totiž natajno, ba inkognito. No, tak já vám to teda povím, když jinak nedáte. Ale musíte mi slíbit, že si to necháte pro sebe, ujednáno. Slyšel jste někdy o náčiní, kterému se říká sky, či dibreton, jako prkínka, či lyže? Neslyšel. No, víte, já to raději moc neříkám, aby to nevypadalo, že se chvástám. A protože na mě pak lidé nezřídka koukají, jako na nějakého podivína. No, ale zkrátka, byť na to nevypadám, jsem možná vůbec nejlepší skilojfr v celé rakouské monarchii. Alby jsem projezdil Tatry i Jeseníky, o Jizerské hory jsem si nechal naposled. Proč právě Jizerské hory? No to víte, do Jizerských hor zavlekli lyže za 30leté války Švédové. A stále se tu prý na nich prohánějí někteří z nebezpečných místních pytláků a pašeráků. Úřady jsou proti nim bezmocné. Zákony v hlubokých lesích, na úzkých, umrzlých stezičkách nedostihne. Jo, si představte všechny ty zarostlé, spustlé zločince. No tak, Losko, co s tím jedeš jak s hnojem? Nezaplatil jsem ti snad 2 zlatky? Tak koukej ty svoje hrky zase pěkně popohnat. Takhle se na ně musí. Na svoloč. Ha, slyšel jste? To ví vlci. V Jizerských horách ještě žijí vlci? Snad ano, snad ne. Najisto sem však přicházejí z Pruska, když je zima a mají hlad. Za to mordýři a loupežníci, ti se tu kolem Hemrichu potloukají zaručeně. Můžeme doufat, že ta svatá venkových od zločinných úmyslů odradí. A znáte mimochodem tu pověst o prokletém hejtmanovi, který se tu po nocích projíždí na ohnivém koni? Neznám, v Jizerských horách jsem poprvně. O to víc mě zajímá, odkud jí znáte vy? Jo, já hodně čtu, víte. A co si přečtu, to si pamatuju. Ovšem, bez debat nejlepší z jizerskohorských pověstí je ta o čarostřelcích. Tu znáte. Ne, ale to byste měl. Tam se to jen hemží ďábli a svatokrádeže mi. No, úplně váš obor. Nevím, o čem to mluvíte a co já s tím mám společného. No, zkrátka a dobře. Je to tu nuzný, nehostinný kraj. Bez flinty se tu člověk neobejde. Kdo nepytlačí, umře za dlouhých zim hlady. Není nad to umět se zbraně zacházet. Jenže, co když se ruce třesou a oči už neslouží, jak sloužívaly? Co pak? Modlení nepomůže, pán Bůh vás nechá na horičkách. A církev taky. Jako bývalý jezuita. O tom jistě víte své. Takže nakonec zoufale mu nezbývá, než se obrátit na opačnou stranu a trochu si zašpásovat s kouzly a magií. Z kostelní vitráže sobě olova naber, vytlučeným oknem dovnitř se vkrať a po svátosti oltářní čile se pohlení. Za bezměsíčné noci pak lebku vraha vykopej, skrze jejíž oční otvor kule bez meškání odlévat začne. Tu černý muž v plášti tobě se zjevit ráčí, aby ti všemožně ku pomoci a radě bylo. Kulemi těmi posvěcenou hostii, na strom přitlučenou provrtej,
čímž celý obřad ukončen jest a černý muž smeká na klobou a tobě na pozdrav pokyvuje, zmizí. Každá z těch kulí takovými čárami zakletých cíl svůj nalezne si, i kdyby na opačné straně hor se nacházel. Takové groteskní pověry přece nemůžou najít u moderního člověka sluchu. U nemůžou, to byste se divil. Ostatně, kdyby se lidé vzdali všech svých pověr, tak byste vy i ostatní kněží rychle přišli o živnost. No a o tom, jak moc je pověst o čarostřelcích živá a aktuální, svědčí přece skutečnost, že před 14 dny nějaký neznámý lotr vytloukl okna v hejnickém kostele a vyloupil svatostánek. O tom jste neslyšel? Aha, vidím, že slyšel. Proč jinak byste s tak zuřivou bezmocností zatínal pěsti? Napadlo mě, že váš příjezd by mohl s těmi nedávnými událostmi souviset a heleme se. Kdo vás poslal? Biskup Valštejn. Zdávám se. Poslal mě hradecký biskup Leopold Haj. 8 let už mu dělám generálního sekretáře. Jedná se o otřesný případ svatokrádeže. Vzhledem k tomu, jak na páté době žijeme, nám přišlo lepší vyřešit celý případ dřív, než se to rozkřikne. Ale upřímnost za upřímnost, jak jste se tohle všechno dozvěděl vy? Pro koho pracujete? Já se dozvím lecos. Já si povídám s lidmi a umím klást nebezpečné otázky. Já umím číst v náznacích i mezi řádky a dopočítat si, co mi drozí zamlčují. To víte. Já vystudoval medicínu a práva a myslí mi to. Kdo jste? Já jsem Schulz. Doktor Schulz. Takový ten pán, kterého potkáte v dostavníku. Cizinec s černým kloboukem a v černém plášti, který vidí až do duše. Který ví, co byste si přál a po čem vaše srdce prahne. Stačí říct, cenu znáte. Soudím ovšem, že na zázračné kule vás nenalákám. Že po jediném toužíte víc, než po spáse vlastní duše. Vy potřebujete přijít věcem na kloub, že, otče? Vy potřebujete najít pravdu. A zmocnit se jí. No, ale vidím, že už jsme tady. U zprávy zastavil na prostranství před hejnickým klášterem. Tak naschledanou, otče. Naschledanou. Ačkoliv snad jsem měl říct raději s Bohem. První ukázka z Čarostřelce. Pokud byste měl někdo z vás komentář nebo dotaz, tak určitě pište. Pod videem byste měli mít přístupný chat. Já to tady budu monitorovat a případně pak panu Hodníškovi tlumočit. A teď je na řadě pan Slezák, který bude knížku slavnosti křtít. Dobrá, za mě teda pěkný podvečer. Já jsem teda, on za mě poprosil před pár nedělemi, jestli bych mu ji pokřtil, čehož jsem se zhostil rád, zejména z toho důvodu, že vlastně jsem svým způsobem byl trošku u vzniku té knihy, protože pamatuju si, že za mnou Honza vlastně přišel, jestli bych si pár kapitol nepřečetl, co vlastně, byť už jsem párkrát kamarádům vlastně nějakou knížku hodnotil, dával zpětnou vazbu, tak u této knihy pro mě vždycky bylo zajímavé, že vlastně, když jsem to řešil s Honzou, tak vlastně k té knižce obecně přistupoval s naprosto jasnou představou, co chce stvořit, což kolikrát není úplně zřejmé u všech autorů, ani u mě teda. A Honza chtěl napsat knížku, která bude zajímavá pro čtenáře a současně bude literárně hodnotná, což dle mého rozhodně je v obou směrech. Současně, co bych ještě řekl, je, že byla vlastně zajímavá debata s ním o tom díle, protože ke všemu vlastně přistupoval bez emocí, naprosto nad věcí.
O to kouzelnější pro mě bylo, když jsem viděl, jak čte svoji první recenzi na knihu a ty emoce jsem konečně viděl. Jo, trochu to lítalo. Ale současně je třeba říct, že v tomhle ohledu skutečně ty spisovatelé obecně jsou vždycky na ty knížky trošku přecitlivělí a na to, co napíšou. Na druhou stranu, i tím, čím Čarostřelec je, tak vlastně to není knížka o žádných recenzích, není to knížka o spisovatelích, je to knížka pro čtenáře a myslím si, že každý, kdo si s tou knížkou nějakým způsobem setká a přijme pravidla té hry, které kolikrát můžou být trošku napínavé, občas trošku i složitější z hlediska třeba obhledávání historie a tak dále, tak si myslím, že si z toho může odnést skutečně skvělý zážitek, může na vás úplně dýchnout ten sever a budete mít trochu sněhu ve své posteli, pokud to teda budete číst tam. A současně bych právě ty čtenáře té knižce přál, protože si myslím, že si je rozhodně zaslouží, protože Vilém Javořina, kterého jsem teda četl já, si myslím, že do jisté míry je v každém z nás. A v tomhle ohledu si myslím, že si ta knižka najde cestu k srdci každého potenciálního čtenáře. Čili rozhodně doporučuji, abyste si tu knižku přečetli. Doporučuji vám, abyste jí dali šanci, protože si myslím, že vás příjemně překvapí. A o to víc nahlodá sledovat Honzu Horníčka, protože si myslím, že je to skvělý debut, skvělá knižka, která začíná tu cestu na tom literárním poli a věřím, že Honza napíše ještě lepší, které třeba budou i odrážet toho Čarostřelce v tom pozitivním. Takže přeju knižce čtenáře a jestli se mi podaří teda ten korek otevřít, tak bych jenom poprosil Honzu, jestli by se postavil, aby ti polil. Tak jo, přejme čtenáře, úspěch a literární cenu mu nepřeju už jednou. Možná, nebo to budu vykýrat já. Tak, knížka byla slavnostně polita, poštěná a já mám teď tady na pana Horníčka několik otázek, aby jsme se taky něco dozvěděli o něm a o procesu psaní. Tak, pane Horníčku, vy jste napsal historický román Čarostřelce, který získal, jak už jsem říkala, literární cenu knižního klubu. Ta cena je vždycky udělována nějakému nově vydanému rukopisu a hodnotí několika člena porota. Mohl byste nám trošku přiblížit, jak ten celý ceremoniál nebo průběh vlastně probíhá? Mm-hmm. Tak soutěž probíhá každý rok. Letos to už byl 25. ročník, takže už to běží opravdu dlouho a zúčastnit se může každý. Pokud máte napsanou knížku v šuplíku, tak ji můžete vzít a najdete si kam, pošlete ji do té soutěže. Soutěž, to je ta literární cena knižního klubu, vždycky do konce roku je uzávěrka a potom v těch zimních měsících, v lednu, v únoru, v březnu, tak se těmi zaslanými rukopisy, o nich bylo 86, čili 86 hotových knih bylo zasláno a ta odborná porota, letos jich bylo, myslím, 6 těch porotců, ale zkrátka nějací autoři, kritici, tak odborná porota vybere z těch zaslaných děl jedno, které se pak připraví kompletně na vydání a součástí té ceny je taky teda nějaká finanční hodnocení, ale to důležitější je, že se ta knížka vydá v poměrně jako velkém počtu. Jo, takže člověk se může takto, teda je to jeden z nejlepších způsobů, jak se uvést na českou literární scénu. A knižní klub jako takový je i poměrně na českém knižním trhu velkým hráčem, takže i to je určitě bonus, třeba i v rámci propagace pro vaši knižku. Tím, že je to historický román, tak mě napadá otázka, vy jste vystudovaný matematik, napsal jste knižku historie, ale třeba když vy sám byste si měl něco vybrat ke čtení, co je váš oblíbený žánr?
Já čtu napříč žánry a nejraději asi čtu knížky odborné nebo takové ty, takže z posledních to byl třeba Behave od Roberta Sapolského. To mě tak hodně nadchlo o neurobiologii lidského chování, ale vesměs rád čtu detektivky, teď poslední třeba Peter May, Acta Enzo, výborná série detektivek, ale mám samozřejmě i historické romány velmi rád, Valtari, Loukotková, Cenkiewicz, to samozřejmě. Mm-hmm. Takže já čtu jako vesměs všechno, spíš hledám dobré knížky, než bych hledal dobré žánry. Příběh Čarostřelce je zasazený do prostředí Jizerských hor, odehrává se vlastně ke konci 18. století. Proč jste vybral zrovna Jizerské hory? Jsou vám něčím blízké? Nebo inspirovala vás třeba nějaká tamnější pověst, o které jste slyšel a na základě ní jste pak začal rozvíjet nějaký takový ten proutný příběh? Tak geneze byla, ne vždycky se dá dobře vysledovat, jak to dílo vzniklo, ale tady mám pocit, že ta geneze byla velmi dobře jako pozorovatelná. A já jsem se pokoušel vydat svůj velký historický román. Nikdo o něj neměl zájem, začínající autor těžko vydá velký historický román. A tak jsem se tak nějak chtěl s tím jako vypořádat. A já, když se chci s něčím vypořádat, tak se jdu projít do hor, do Ticha. A tak jsem tam tak procházel, a já mám rád Jizerské hory, jak jsem vyrazil do Jizerských hor. A tam jsem tak procházel, nechával jsem si tříbit myšlenky a uvědomil jsem si právě to, že není marketingově šťastné, a bohužel knížky jsou produkt, který se prodává, tak není jako marketingově šťastné začínat svou literární kariéru velkým historickým románem. A že zkrátka napíšu něco, co se bude dobře prodávat a že dobře se prodává severská detektivka. Tak jsem si řekl, napíšu severskou detektivku. A jak jsem tak chodil po těch Jizerských horách, jsem si řekl, proč ne odsud, mám to tu rád, trošku to tady znám, znám ty pověsti. A tak se mi urodil takový základní nápad, ta pověst o čarostřelcích, jak to říká i doktor Schulz, je nejlepší. Takže jsem tu pověst tak nějak chytl a kolem ní jsem namotal ten svůj příběh. Já myslím, že moc neprozradíme divákům, když řekneme, že jedna z těch hlavních postav má ráda šachy a ráda šermuje. Je něco z toho i vám blízké? Věnoval jste se třeba něčemu nebo věnujete případně? Ostatně já pak ještě něco kousek přečtu, tak tam zrovna ta šermířská scéna bude, takže můžou se diváci na tohle těšit. Šerm tak velmi okrajově, tam když jsem zkrátka tohle tvořil, tak jsem si načetl nějaké knížky o tom, aby to bylo věrohodné, to, co tam probíhá. Šachy jsem hrál 7 let i nějakou rosteneckou extraligu, ale to je strašně krásná hra a já už se jí nevěnuju právě proto, jak je krásná, že tomu se člověk opravdu musí věnovat naplno, aby ty šachy hrál tak dobře, že je sám se sebou spokojený. A já je hraju, ale nejsem sám se sebou spokojený, tak už je radši moc nehraju. Když se ještě vrátíme k psaní jako takovému, mluvil jste o tom, že jste psal nějaký ten původně velký historický román. Můžete aspoň třeba přiblížit téma, čemu to vyvolalo, nebo si to necháte? Nechám si to pro sebe. Nechám si to pro sebe. Dobře, tak vás nebudu trápit. Ale zeptám se ještě, jestli máte nějaké spisovatelské vzory. Jestli je někdo, kdo je třeba pro vás opravdu takový ten pan spisovatel, kterého se vždycky rád přečtete, nebo třeba máte rád jeho myšlenky? Já si jako rád vyzbírám od každého něco. Asi není spisovatel, který by úplně ve všem bych se podle něj chtěl řídit a dělat mu epigona. Kdybych měl jmenovat pouze jednoho, koho můžu bez nějakých pochybností kdykoliv číst znovu a znovu, tak je to pro mě tady Prečet, mistr dialogu a zároveň takového laskavého humoru. Čtenáře pohladí po duši ta knížka. To mě hodně baví, takže ten, ale když se chci poučit o historické detektivce, tak vezmu Bernarda Miniera, vezmu si třeba toho Petra Maye nebo Stiga Larssona, záleží, co samozřejmě třeba historický román, tak pro mě Sankiewicz je nedostižná ikona v tomhle,
Ale jak říkám, já se si od každého toho autora snažím vzít to, co mám pocit, že on umí nejlíp, to se od něj poučit a to, co umí někdo jiný lépe, tak se poučit tam. Zmínila jsem takový pomyslný spisovatelský šuplík. Máte v něm nebo třeba zatím jenom v hlavě námět na nějakou další knížku? My jsme vlastně z ukázky slyšeli, že hlavní postava je Vilém Javořina. Myslíte si, že by se mohl objevit ještě v nějakém pokračování, nebo se budete věnovat spíš třeba zase jiné tématice? Já jsem původně toho Čarostřelce psal jednorázovku. Když jsem to dopsal, tak jsem zjistil, že mě ty postavy baví a že ještě si trošku pohrávám s nějakými příběhy, ve kterých by se mohly objevit, ale zatím jich prozrazovat nebudu. Tak se budeme muset nechat překvapit diváky. Pan Horníček za chvilku přečte zase další ukázku ještě z knížky, aby vás trošku navnadil a přiblížil kousek děje. A já jsem na začátku avizovala, že pro vás budeme mít takové menší překvapení. Jelikož tahle akce měla původně proběhnout začátkem listopadu a měla to být v podstatě také autogramiáda, tak jsme přemýšleli, jak to udělat, abychom vás o to neochudili. A rozhodli jsme se, že pan Horníček několik knížek podepíše a budou k dispozici zájemcům. Takže do 11. prosince, pokud budete mít zájem, tak můžete napsat na e-mail naší pobočky, který je slezské@knihovnahk.cz. A za 250 korun pak bude probíhat tady u nás výdej knížek. Takže pokud máte zájem, určitě neváhejte si knížku zamluvit a zakoupit. Já jsem ji také četla, je čtivá, proto ji můžu doporučit, klidně třeba i jako vánoční dárek, takže pokud budete mít zájem, tak nám napište. Tak a já koukám, že zatím tady žádné otázky od vás nenaskočily. Máme tady jen pochvalné komentáře, což je také fajn určitě. Tak asi předám panu Horníčkovi slovo, aby nám zase kousek přečetl. Já jenom, že si sundávám tu roušku, ono je to trošku bizarní, ale na autora realizující autorské dílo, tak se vztahuje výjimka pod bod Q na stránkách ministerstva, se můžete podívat, takže já si můžu tu roušku sundat ve chvíli, kdy jako čtu, případně scénicky čtu, ale když vedeme rozhovor, tak ne, takže ono je to takové trošku bizarní, ale žijeme v bizarní době. Tak a já jsem, jak už jsem avizoval, tak jsem chtěl přečíst jednu tuto kapitolu, kde se šermuje. A asi není potřeba prozrazovat víc, než zkrátka přečtu. Jo, není důležité, kdo je kdo. Důležité je tady, že se tam něco děje. Dobrý večer, Vespale. Tady jsou k nám hosti. Přerušil ho ode dveří vyšeptalý hlas. Šerem se myhl tasený meč, čepel zasvištěla. Pane Borune, tu jsem rád, že vás vidím. Zrovna jsem se vás chtěl zeptat na ten Šporkův portrét. Neskoušej na mě rád komedii. Baronův hlas zaskřípěl jako brousek na čepeli. V očích se mu myhl zběsilý záblesk. Uprože let tak zhurta, ukrajoval doktor chlácholivě slovo za slovem. My jsme přece dospělí lidé, však se nějak domluvíme. A přes rameno šeptl směrem k Vilémovi. Ty kordy, seberte honem ty dva kordy. Pak nacvičeným pohybem vyslékl plášť a obtočil si ho kolem levačky jako provizorní štít. Baron udělal výpad a bez dalších řečí po něm sekl. Vilém pobízet nepotřeboval. Odvrátil se od bojujících a vrhl se ke zdi. Ruce se mu třásly vzrušením a děsem. Někdejší přísahu Vemdias, teď jim šlo oběma o holý život. Sevřel jílec, ale kord byl pevně přichycený k těžké dubové desce. Zacloumalým ze všech sil, kov zaskřípěl, čepel popojila, stále však vězela hluboko v sevření mosazných skob. Pozor, otče! Kvapně se obrátil
šerem zasvištil hrot meče. Jen o 3 palce minulo ostří jeho hrdlo. V poslední chvíli chňapl doktor barona za plášť a strhl ho zpátky. Šlechtic klopítl a zavrávoral, hebitě však přešel v elegantní kotoul plavmo a znovu vyskočil na nohy. Doktor popadl dřevěný věšák na šaty a pustil se jim do barona jako kyjem. Vilém první z kordu konečně vyprostil a v zápětí strhl ze stěny i druhý. Už bylo na čase. Doktor, ohánějící se těžkým věšákem, kvapem umdléval. Baronův stín kolem ní tančil a s ďábelskou obratností jej zasypával bodnými ranami. Hej, ty záprtku, tady! Zařval Vilém a na okamžik vyvedl drobného Francouze z rovnováhy. Ten okamžik stačil. Jeden kord hodil doktorovi, který upustil věšák a pohotově zbraň chytil. S druhým v ruce zaujal bezchybný střech. Předkrok a odsek a kryt trcí. Baron se rázem ocitl mezi dvěma ohni. Ucouvl zpátky ke dveřím. Na tváři se mu vystřídal zástup výrazů, jako se střídají herci na jevišti. Pak se ovšem usmál sladce jako nakrojený dort a směrem k oběma pánům kývl. Souboj teď měl být zahájen s veškerou parádou a se vší důstojností. Baron smekl a odhodil širák na nejbližší z křesel. Sněl z ramen plášť a mrštil jej tamtéž, posléze i kabát, až tam stály v elegantní hedvábné košili. Také doktor s Filémem si odložili, aby je nic neškrtilo a neomezovalo v pohybu. Následoval obřadný pozdrav, sraz, okázalé máchnutí mečem k oběma sokům, hluboká úklona a odplivnutí. Doktor se pokusil o etídu podobně urážlivou. Vilém šetřil síly a pokoušel se soustředit. 20 let už nešermoval. Hlava zapomněla, ale ruce a nohy si pamatovaly. Prsty se zevřely kolem jílce se stejnou samozřejmostí, jako by to byl kalich nebo monstrance. Modlitba, na níž se chystal, se obejde beze slov. Ďáblu dnes měl čelit staseným mečem. Strach necítil, jen napětí a vzrušené bušení srdce. Baron se z nenadání vrhl vpřed. Divoká balestra, útok v bodnici na hruď. Vilém odskočil, kryt kvartou, odsmyk a mezisek. Jenže baron nebyl žádný začátečník. Vystačil si s lehkým záklonem, odrazem smetl Vilémovu čepel stranou a zařadil vrchní předbod kontratempo. Vilém se s obtížemi stáhl uhybem do střehu vzad. Baron znovu zautočil. Mách, kryt, zálud, zálud, střih a kryt serklem. Vmyk a přetlak, odsek. Vilém sotva stíhal ustupovat a rány na něj pršely, zády narazil na zeď. Jenže mezi tím už se baronovi v patách objevil doktor Schulz. Francouz se mrštně otočil a prosmykl se kolem stolu, aby měl oba soky před sebou. S doktorem si vyměnili pár zdvořilých, zkusných úderů. K ostrému výpadu se dřív odhodlal doktor. V bodnice a navrch fleš. Kupředu se vedl srazancí dělové koule opatřené hrotem. Baron odsekl a odrazil ho málem znuděně. Další útok, mezisek, kryt tercí a pokus o odzbrojení odsmykem. Odskok, výpad, zálud a střih. Pak se čepele střetly a zaklesly, došlo k blokování, přetlakům. Posléze podsaditý doktor drobného Francouze odhodil. Počali kolem sebe kroužit, již opět ve třech, předobraz krvelačného pohybu vesmírných těles. Co se bude dít dál, nevěděl nikdo. Jisto bylo, že přinejmenším jeden z nich v té zšeřelé místnosti zemře. Viléma napadlo, jestli je vůbec na smrt připravený, jestli by se nepotřebovalo jí zpovídat. Ale pak takové myšlenky zavrhl. Představa nebe ho nesmí odvádět od povinností světa vezdejšího. Zvlášť, když se hraje o život. V souboji existoval bezpočet nečistných způsobů, jak soka zmást. A doktor se uchýlil k jednomu z nich. Sebral ze stolu těžký kalamář a v nestřeženém okamžiku jim po baronovi mrštil. Spolu s ním také znovu zautočil kordem. Ingoust se roztříkl a potřísnil baronovu bílou košili, která podle všeho stála víc, než činila Vilémova roční gáže. S odražením útoku baron problém neměl,
Zálud odsmyk střih a mach na hlavu. Za to doktoren stěží unikl spodnímu přepodu kontratempo. Teď teprve baron zhodnotil napáchané škody. Tvář mu zhyzdil bestiální šklep. Tohle mi zaplatíš, kmáne, zašeptal s pohledem upřeným na velikou temnou skvrnu přes prsa. Jeho výpad byl hladký a smrtonosný. Doktor se pokusil okryt sekundou, ale na následný přenos už byl krátký. Baron smetl čepel stranou, popadl doktora za předloktí, přetočil se a těl máchem na odkrytou levou paži, aby v zápětí hbitě odskočil. Teď jsme si kvity, plebejský ksindle. Doktorová levačka ochable poklesla podél těla. Z rukávu košile pač počala na podlahu kapat krev. To nic, to jen škrábnutí, prohodil doktor k Vilémovi chlácholivě, ale bylo vidět, jak mu bolest křiví tvář, kolik ho stojí přemáhání. A my dva, dodal k baronovi, si kvit nejsme, budeš se zodpovídat za své zločiny. Rotem naznačil Vilémovi, jak má soupeři odříznout ústupové cesty a jak jej v koutě obklíčí. Dosud rozpačitá spolupráce se rychle proměnila v dokonalou souhru. Ať už byl doktor Schulz jakýkoliv, za těch pár dní toho spolu prožili víc než mnozí přátelé a on teď společný postup dirigoval se zavilostí a mocí dirigenta řídícího orchestra. Baron těkal zlýma očima z jednoho na druhého. Strach neměl, neboť mít strach se nikdy nenaučil. O to zběsilejší z něj čišila nenávist. Pokrad mu couval, vyhlíže sebemenší nedůslednost a slabinu. Přes Viléma se pokusil prosekat nejdřív. Výpad, ocech, kryt tercí, zálud a vmyk a zálud. Čepele o sebe zachřestily, zaskřípěla ostří. Vilém však nepovolil. Nedal baronovi zadarmo ani píť a ten tak nakonec musel ustoupit. Málem přitom klopítl o jednu z lenošek. Rychle ztrácel půdu pod nohama a manévrovací prostor. Výpad proti zraněnému doktorovi, výpad a fleš. Prosmíkl se kolem, sečná rána ho minula, do cesty se mu však připletl psací stůl. Vilém ho rázným útokem přitlačil ke zdi, doktor stůl obešel z druhé strany. Obchvat byl dokončen, barona definitivně lapili. Stál tam, pod obrazem hraběte Šporka, bledý a bez sebe zlostí, zaskočený bez východností situace, v níž se ocitl. A než se vzpamatoval a uvážil následný postup, uchýlil se doktor k další špinavosti. Zapřel se horínkou o těžké křeslo a ze všech sil do něj strčil. Popojelo po lakované podlaze a podrazilo baronovi nohy. Ten zavrávoral a než znovu nabil rovnováhy, přiskočil Vilém, korp mu přirazil k desce, vypáčil a vyrval z ruky. Baron stěžka klesl do kožené sedačky, roty dvou mečů namířené na hrdlo. Čelo mu přetěla hluboká, kolmá vrázka, po skobovitém nose stekla kapička potu. Co mi chcete? Zasípěl zlomeným hlasem. Byli jsme potají dnes dole v lóži, pravil doktor tiše a bezvýrazně. Bolest a ztráta krve ho vyčerpali. A víme všechno o pašování dřeva i tajném zednářském spiknutí. Když už jste záhadu rozpletli, když už všechno víte, proč ještě slidit tady? Pátráme po nespochybnitelných důkazech, abychom mohli o vaší proradnosti informovat hraběte Klamgalase, myslel se do řeči Vilém. Ach tak, budiš. V tom případě bude nejsnazší poskytnout vám svůj tajný deník. Tam si zapisuj detaily veškerého svého podnikání. Přemohli jste mě, máte na něj nárok. Mám ho hned tady, v první zásuvce. Otevřel šuplík, sáhl dovnitř a vytáhl odsud nabitou pistoli. Vilém couvl, když mu baron zamířil do prostřed hrudi. Zahoďte to, zasténal doktor. Máte jen jediný výstřel a my jsme dva, spravedlnosti neuniknete. Hodláte to risknout. Baron se v křesle pootočil a mířil nyní pro změnu na doktora. Vy blázne, čeho tím docílíte? Naše posily už jsou na cestě. Chcete mít krom zpronevěry na svědomí i vraždu? Jaké posily? Bylo vidět, že baron znejistěl. Doktor zašátral v náprsní kapse u vesty, věněl jakési úřední lejstro a podržel ho baronovi před očima. Vilém na těch pár kroků nedokázal slova přečíst.
Francouz zesinal, ruka se zbraní poklesla, němně vytřeštil na doktora oči. Pak pistoli prudce pozvedl, přiložil si hlaveň k bradě a zmáčkl spoušť. Prach se vzňal, salonkem přeskl výstřel, tabulky v oknech zadrnčely. Krev, střepy kostí i cáry mozku se rozstříkly po zdi a potřísnili i Brandlův slavný portrét Františka Antonína hraběte Šporka. Tak to byla ještě jeden teda úryvek zhruba z poloviny knížky. Doufám, že jsem tím moc neprozradil. Pokud byste chtěli vidět, co tomu předchází a proč si tu hlavu ustřelil, tak si to budete muset přečíst celé. Tak děkujeme za druhou ukázku. A já bych ještě navázala jednou otázku od diváků. Vždycky souvisí s tím přečítáním. Jaký máte vy osobně vztah k audioknihám nebo rozhlasovým dramatizacím? Umíte si třeba představit, že byste Čarostřelce nebo nějakou případnou další knížku měl i takhle zpracovanou? Líbilo by se vám to? Já bych byl velmi rád. Audioknížky to je pro mě jako moderní způsob toho pojetí. Já už většinu knížek, co skonzumuji, tak už naposlouchám. Jo, řekněme z těch 70 knih ročně se snažím přečíst, tak řekněme 50 z nich je už formou jako audio, čili tohle je ideálně. Já doufám, že i u toho Čarostřelce to tak dopadne. Ta knížka, co loni vyhrála tu literární cenu, tak ta už v audioknížce je. Tak doufám, a kvalitně teda zpracovaná, tak doufám, že se téhož dočká i Čarostřelec. Zároveň i nějaká ta dramatizace. Hned na tom předávání té ceny, pak byl nějaký raut a tak se za mnou zastavovala paní z Českého rozhlasu, že by měli zájem zpracovat to formou četby na pokračování, takže to by taky mělo být, to teda zatím jsme tak předběžně se domlouvali, zatím mělo by to být někdy z kraje příštího roku, takže doufám, že i tohle proběhne, tak to jsou takové, já to mám velmi rád tyhle ty jako audio věci, tak doufám, že se to podaří. Tak jo, tak budeme doufat s vámi, budeme se těšit. A já jenom ještě jednou připomínám, kdybyste měli zájem si knížku koupit před naší knihovnou, tak určitě můžete, ozvěte se nám na náš e-mail. Jinak děkuji panu Horníčkovi, děkuji také panu Slezákovi, který nám už zmizel ze záběru, ale jsme rádi, že tady s námi byl. Jsme také rádi, že jste si nás dneska naladili, strávili jste s námi část úterního odpoledne a budeme se třeba těšit zase někdy na viděnou. Naschledanou.